Jmenuji se Karolína Škodbená a jsem v současné době vedoucí mise člověka v tísni v Bangladeši. V posledních 24 hodinách napršelo tolik, že velké množství domů se ocitlo pod vodou. Váš příspěvek na konto SOS Bangladeš pomůže lidem zde, aby mohli dostat lepší a suší přístřešek. Podle nejnovějších informací v nadcházejících dnech může až několik tisíc lidí opět přijít po střechu na hlavu. Člověk tísní se pomohl téměř 15 000 rodinám vylepšit si své přístřešky a připravit se na přicházející monzunové deště. Bohužel toto vylepšení je pouze dočasné a pravděpodobně neochrání před tím, co způsobí vytrvalé deště.